Představ si to, probudíš se, máš oči otevřené, dokonce vidíš svůj pokoj, který vypadal úplně stejně jako večer, ale nemůžeš se pohnout, nemůžeš mluvit a dokonce se na tebe někdo dívá a sleduje tě. Tohle se nestalo jenom tobě, jsou to další miliony lidí po celém světě, kteří zažívají podobné věci. A věda se samozřejmě snaží přijít na to, proč se tohle všechno děje. V dnešním videu se ponoříme do tajemství spánku. Podíváme se na to, proč se nám tyhle věci dějí a zároveň řekneme si něco o spánkové paralýze a různých nočních můrách. Proč sníme o smrti nebo různých démonických útocích a někdy se stává, že třeba i padáme ve snu. Proč se tohle všechno děje, to si samozřejmě řekneme a na konci tohoto videa se možná dozvíš docela dost podstatnou věc. Proč ti tohle vlastně všechno mozek vysílá. Já jsem Mike a vítej v Zóně 8, kde každá otázka má svoji odpověď. Řekněme si něco o mozku a jak vlastně působí během spánku. Spánek není vypnutí, je to vlastně restart. A co je na tom zajímavé, tak vlastně mozek dokáže fungovat daleko aktivněji než právě přes den. Proč se to tak děje? Během noci procházíme mezi několika spánkovými cykly. Každý spánkový cyklus má zhruba 90-minutový účinek. V těchto cyklech se střídají 3 různé typy spánku. Lehký spánek, hluboký spánek a takzvaný REM spánek, což je Rapid Eye Movement. Právě ale ve fázi REM spánku nebo REM cyklu vzniká veškerá tahle aktivita, kterou jsme si řekli na začátku tohoto videa. REM cyklu vlastně mozek vstřebává veškeré emoce, veškeré věci, které nastřádá vlastně během jednoho dne nebo během toho daného dne. Ale co je na tom velice zajímavý, tak vlastně dokáže přetvořit tyhle myšlenky v takovéto aktivní sny. Takže tělo je vlastně paralyzované, aby se právě nehýbal v případě těchto podivuhodných snů, které se ti zdají právě v této fázi. Jenže někdy se tahle souhra rozbije a vědomí se probudí dřív než tělo. A tady právě nastává ten daný problém. Pojďme si teďka říct něco, co znamená tzv. Spánková paralýza a proč je důležité si o tom něco říct. Představ si, že ležíš, ale nespíš, ale zároveň vnímáš všechno, co se děje kolem tebe. A zároveň se ti zdá, že v místnosti je někdo s tebou a ještě se na tebe dívá. Tenhle stav se jmenuje spánková paralýza a zažívá ji dokonce víc jak 40% lidí jednou za život. Takže si myslím, že dokonce i ty nebo kdokoliv z nás to mohlo určitě zažít. Co se vlastně děje během spánkové paralýzy? Vědomí se probudí, ale tělo zůstává v ochranné paralýze. Mozek si tuhle věc nedokáže vlastně vysvětlit, což je docela zvláštní, a vytváří různé vlastně vize, které během toho vidíme a zažíváme. Lidé během toho vidí různé černé stíny, postavy, démony nebo dokonce slyší kroky, případně dýchání a podobné věci. Věci tomu říkají takzvanou hypnagogickou halucinací, což jsou vlastně věci, které se vám stávají v případě vědomí. Jsou to vlastně obrazy, které vznikají na pomezí spánku a bdění. Mozek se snaží vlastně pochopit danou situaci a když nezná nějaké logické vysvětlení, snaží se potom doplnit nějakou podivnou vlastní realitou. Pro náš prastarý mozek je bezmoc signálem útoku. A tak se snaží nějakým způsobem přetvořit realitu. A tak přichází děs, který se přetváří například v nějakou postavu, která tě dusí nebo na tobě sedí. V mnoha kulturách potom vznikly různé mýty o například sukubus, morána nebo černý muž. Ale všechno jsou to vlastně věci stejné, které jsme si řekli, akorát přetvořené trošku podle jejich představ. Pojďme si něco říct o tom, proč máme vlastně noční můry. Spánková paralýza není jen noční děs, je to zároveň i noční můra, která se nějakým způsobem záhadně opakuje častěji a častěji. Co je na tom ještě horší, vždycky se nám zdají věci docela dost nepěkné, například o pádech, temnotách, smrti a podobných věcech. Proč se nám tohle vlastně děje? Noční můry jsou většinou přetvořené to, co se nám děje během dne. To znamená, jsou to například stresy, úzkost nebo další vlivy v rámci jednoho nebo daného dne. Mozek právě během REM fáze vytahuje věci, které se nám třeba mohly stát během dne, například nějaká úzkost nebo nějaký stres, a přetváří to vlastně ve vlastní verzi. Stimuluje nějaký rizikový scénář a vlastně snaží se nás díky tomu připravit na nějaké nepříjemné věci. Jsou vlastně evolučně výhodné, protože je to vlastně takový trénink bez rizika. Zajímavé na tom je to, že vlastně spousta motivů se opakuje všem velice různě. Jsou to například útěky, pády z výšek,
dokonce vypadávající zuby z úst a podobné nepříjemné věci. Některé sny dokonce dokáží vlastně předcházet problémům dřív, než ve finále nastanou, jako například různým depresím, úzkostím, a díky tomu vlastně nám mozek vysílá takový SOS signál. Co když vlastně děsi nejsou jen občasné a stávají se nám v podstatě pravidelně? A co když kvůli nim se vlastně bojíme chodit, jít spát? Opakované noční můry můžou být až poruchou tzv. REM spánku. Dlouhodobé poruchy spánku se může přetvořit do zhoršení psychiky, úzkostí a depresí. Někteří lidé dokonce bojují tzv. Nočním terorem. Během toho například křičí, kopou, dělají věci, kdy se snaží například utéct a většinou si nic ráno nepamatují. A jaká je vlastně pointa tady toho všeho, co jsme si právě řekli? Proč tohle vlastně všechno mozek dělá? Proč nás takhle děsí? Co když to vlastně není chyba, ale snažím se nám tímhle způsobem něco vysvětlit nebo na něco upozornit? Spánek je vlastně forma komunikace, takže je dost důležité si vlastně věci nějakým způsobem uspůsobovat, nebo respektive říkat si, pokud jsou třeba časté a pravidelné, aby jsme vlastně na to brali zřetel, aby jsme si ho neřekli, jo, tak zdá se nám něco pravidelně, nebo respektive zdávají se nám věci často, nepříjemné. Je to asi něco, co se nám mozek snaží říct. Mozek nemluví slovy, mluví obrazy, emocemi a dějem. Často nám sny říkají, na co si vlastně dát pozor, co se nám děje během dne, například různé strachy, různý stres, úzkosti, které zažíváme, a možná se nám to vlastně snaží takhle přetvořit ve formě nějaké emoce nebo nějakého děje. Pokud nás ve snu něco pronásleduje, možná se snažíme před něčím vlastně v realitě utíkat, a je dost důležité si vlastně tohle všechno říct. Děsivé sny, noční můry nejsou vlastně negativní věci. Jsou to věci, na které nám vlastně mozek dává upozornění, na které bychom se měli opět pozastavit a říct si, a třeba vlastně před něčím přestat utíkat. A možná se nám tohle všechno snaží jen říct, že jsme vlastně třeba na něco během dne zapomněli a je potřeba se k tomu vlastně vrátit. Zažil jsi spánkovou paralýzu? Viděl jsi něco, co tě dodnes děsí? Nebo máš sny, které se ti stále dokola opakují? Napiš mi to do komentářů, tohle je Zóna 8. Já moc děkuju, že jste se dostali až sem, protože tohle je historicky první video na tomhle kanále. Doufám, že vás to bavilo, doufám, že jsem vám něco řekl, doufám, že jsem vám něco předal a budu moc nesmírně rád za to, když mě podpoříte tím, že mi napíšete například něco v komentářích, co si třeba myslíte o tomto tématu, ale zároveň, co je pro mě strašně důležité, zanechte prosím odběr, budu za to nesmírně vděčný, protože troufám si říct, že to je něco, co aspoň dokážu vědomě vnímat zase já, že vám to něco předalo a že mám třeba s tímhle tématem nebo obecně s čímkoliv pokračovat dál. Protože tady pro vás budu tvořit content, který je zajímavý nejenom pro mě, ale troufám si říct i pro širší publikum, protože se budeme bavit o různých věcech. Díky moc, že jste tady byli. Moje jméno ještě jednou je Mike a u dalšího videa se budu těšit. Čau.